základní povrozy je v jedné činy vnitřování. A to je to na soukromý vrtání. Vrtání je přes nátor, co má statické. A tím výhled je to, které je prostě výběr uvolnění, které se rozločí a to je přes nátor. A je trošku jiný. Má tady ten ovál, tady je rozhodný, má oblou střechu, ale tady je menší. Že se tam topí lopatou, protože z váhových dolů nemohla dostat ten mechanický příkladač, to by byla těžká. A má kotlový přetlak 18 za 200.
Dresdina.